Při dalším veřejném jednání se sešli ve středu 18. března tachovští zastupitelé. Úvod zasedání patřil obvyklým bodům. Zazněla tak například zpráva o činnosti rady města nebo informace o činnosti osadních výborů. Konkrétně v této části programu byly předneseny podněty z Velkého Rapotína a Oldřichova. Kde tedy chtějí řešit využití budovy číslo popise 12, to je ten bývalý hostinec u Macoura, chtějí ho si vzít do svého užívání, chtějí ho využívat pro potřeby osadního výboru a obce, nebo osady jako takové. Pak tady mají nějaké řešení o zákazu vjezdu nákladních automobilů z té silnice od Pernolecké křižovatky a pak ještě tady chtějí, abychom řešili zastřešení autobusové zastávky. Obyvatelé Velkého Rapotína, jehož osadní výbor patří k nejaktivnějším, požadují třeba úpravy zavírací hodiny tamní klubovny. Pak se tady dožadují, abychom vlastně nechali pročistit odpadní stoky na území osady. Dále je tady třeba požadavek i toho, abychom řešili veřejné osvětlení, které v osadě je. Další podněty z místních částí přednesli přímo zastupitelé, kteří jsou jejich patrony. Jednalo se například o Mýto, Vítkov nebo Biletín. Informace o dění v osadách jsou pro město samozřejmě všeobecně velmi důležité. To je vlastně podnět pro město, aby o některých věcech se vůbec dozvědělo, protože nemohou být zástupci města nebo úředníci městského úřadu pořád na všech místech, takže proto jsou ty osadní výbory vlastně zřízeny, aby si řešili to své území a případné náměty nebo i připomínky předávali vlastně městu a to pak se k tomu musí nějakým způsobem postavit. Při středečním jednání se komunální poslanci zabývali také příspěvky na podporu aktivit mládeže, kultury a volnočasových aktivit ve městě. Pro tyto účely bylo letos vyhrazeno 1,6 milionu korun. Rozdělování sumy měla na starosti jako obvykle speciálně ustavená komise. Požadavky se sešly podobně jako v loňském roce na částku 3,5 milionu téměř. Takže opravdu nebylo jednoduché tu částku rozdělit a uspokojit alespoň částečně ty požadavky. Které tam byly. Ke krácení požadované sumy prý došlo skutečně u všech žádostí, jinak to ale podle členky komise opravdu nešlo. Dokonce tam byly některé žádosti, které opravdu neodpovídaly zadání toho, jak by to mělo vypadat. No, takže se úplně minuli tím smyslem, který tyhle ty dotace mají. Hlavním kritériem při krájení pomyslného koláče bylo zapojení dětí a mládeže do podporovaných aktivit. Stěžejní kluby, které podporujeme, jsou kluby, které pracují s mládeží, což je fotbalový klub, hokejový klub, Slavoj Tachov a teď nově dokonce plavecký oddíl, který nějakým způsobem samostatně začal fungovat, tak samozřejmě i na ten se dostalo. Pak samozřejmě i v oblasti kulturních aktivit tam máme různé pravidelné činnosti, pravidelné spolky, které si žádají a tím pádem podporujeme i kulturu a volnočasové aktivity. Zastupitelé ve středu schvalovali příspěvky nad 20 000 korun. O nižších rozhodovala už předtím rada města. Další zasedání komunálních poslanců se uskuteční 6. května.